Ruská hranice, hodina, nevím, asi 4. A já právě v dálce vidím našeho řidiče, který má v ruce nějaký lejstra. Takže možná se blíží náš odjezd z toho pekelného místa. Už jsme to zvládli a jsme v Rusku. To je všechno, děkuju. Naše Grand Tour se přesunula do země, kde včera bylo zítra, ale dnes je mizerně. A shodou okolností začínáme rovnou v jednom z nejchudších federálních subjektů, Altajské republice. Ve vesnici Košagač se definitivně rozpadá naše společenstvo Tavambogdu. Dáváme náskok kamarádům, kteří spěchají na letiště do Gorna Altajsku, ale za chvíli i my s Evou stojíme u silnice se zdviženým palcem. Altajští řidiči nepatří mezi nejochotnější, ale s pomocí menších úplatků jsme dostopovali až do našeho dalšího cíle. Z velké skupiny je zpátky dynamický duo nás dvou. Jsme ve vesnici Čiblik, někde uprostřed ničeho na ruském Altaji. Vyrážíme na 2 dny do hor, kde nemáme nejmenší tušení, co tam najdeme. Každopádně vesnice je to nádherná, jsou tady 2 obchody, oba zavřeli o hodinu, respektive o 2 hodiny dřív, než ve skutečnosti měli. Prostě Rusko. Tak jo, těšíme se na to, co nás čeká. Čekaly nás samé krásné věci. Divoká řeka, hluboké údolí a hlavně jedno unikátní odvětví místní ekonomiky. Na cestě jsme narazili na krásný most a v Rusku mosty chrání originální trolové, který potřebují zaplatit výpalný, aby vás přes most pustili. Chtěli jsme to snížit tak na 100 rublů za oba, 150 rublů za oba, ale nezbylo nám nakonec nic jiného, než skutečně zaplatit 200 rublů dohromady za to, abychom přešli most přes řeku. Investice do mostu se vyplatila. Další 2 dny jsme mohli strávit v nádherné divočině ruského Altaje. V horách bychom mohli být věčně, jenže naše víza mají omezenou platnost. Tak si jdeme znovu hledat odvoz, který nakonec najdeme v hospodě ve městě Aktaš. Mladý horolezec nás odváží až ke Gorno Altajsku, odkud i přes počáteční smůlu pokračujeme do Novosibirsku. Nějakých 200 kiláků dál, 15 kiláků od Barnaulu, 212 od Novosibirsku. Posunuli jsme se s mladou holčinou, která to pálila ve svém Chevroletu hodnou rychlostí asi 140 km za hodinu po ruských okreskách. Začalo pršet a my nás zkoušíme naše štěstí dál na do večera dorazíme do našeho cíle. Jsme asi o 10 kiláků dál uprostřed dálnice, tak to máme rádi. Počasí se mezi tím uklidnilo a to nám přineslo trochu stopařské smůly. V hodině čekání se zase vezeme dál. Staví nám samý milí lidé, jen když patrioticky zmíní, že Krym konečně patří zase Rusku, můžeme jenom mlčky přikyvovat. Wow, máme za sebou kolikátou jízdu? Třetí jízdu dneška a jsme zhruba 170 až 120 km od Novosibirsku. Těžko se to odhaduje, čekáme už snad na tu poslední, která nás zavede přímo do města. Spasíme. Čechy. Do Novosibirsku nás dovezl mladý student práv, před kterým jsme konečně nemuseli předstírat náš nekonečný obdiv k Putinovi. Celý čujský trakt, který spojuje Novosibirsk s Mongolskem, jsme tak úspěšně prostopovali. Novosibirsk, město na řece Ob a naše první město v Rusku, který jsme potkali. A od teď už nás nečeká nic jiného než cestování vlakem na dálný západ až do Moskvy, až do Petrohradu a pak kdo ví kam dál.
Ale ještě než se nalodíme na pojezd směr domů, zajdu si k místní parikmácher, aby ze mě zase udělala člověka. Zastávka v hlavním městě Omské oblasti, kde Jarda Jágr strávil 4 sezóny, nám dále prohlubuje pohled do ruské společnosti. Na místním trhu kupujeme trochu koniny a říkáme si, že Rusko skutečně není země, ale životní styl. Všechny pamětihodnosti Omsku už máme zhlédnutý, tak jsme zase nastoupili tady do toho lidového kočáru a vyrazili jsme na vyhlídkovou výzdu na takové malé safari, jak vypadá urbání postsovětská sibirská džungle. Se západem slunce zase přesedáme z tramvaje do nočního vlaku na transsibirské magistrále. Na kolejích je nám stejně nejlíp, pokračujeme v naší cestě domů. Tentokrát valíme z Omsku do Jekatěrinburgu. Tam ještě ten večer budeme pokračovat do Kazaně. Tam noc přespíme po dlouhé době mimo vlak, pak to napálíme směr Moskva. To už jsme skoro doma. Ruský vlaky jsou samý překvapení. Včerejší byl trošku staršího data, ne zrovna dobře větraný, ale pořád slušný pojezd a dneska máme krásný zrekonstruovaný vagon, ještě krásnější imitací dřeva. Jo. Lidi jsou milí, chtějí si s náma povídat, zajímají, odkud jedeme, což je občas problém vysvětlit z naší úrovní ruštiny, která dosahuje celých 10 slov, 20, když počítáme číslovky. Ale je to tady krása. V Jekatěrinburgu opakujeme omský scénář. Procházíme město a pak se vozíme tramvají. Po zelému parku zde dominují československé Tatry T3, které sem byly dodávány v letech 1964 až 86, a to v celkovém počtu 530 kusů. Asi se stáváme závislými na kolové dopravě, protože přes noc jezdíme po transsibirské magistrále vlakem a přes den se vozíme po mnohem zapomenutých městech na zmíněné transsibirské magistrále tramvajemi. Po vymetání bizárních měst jsme se konečně rozhodli navštívit destinaci, která i v Lonely Planet a podobných nesmyslech zaujímá přední příčky. Vlak Jekatěrinburg, Kazaň, dalších 1000 km směr domov a my se rozhodli navštívit transsibirský jídelní vůz, což je docela zajímavý zážitek, protože jednak to krásně vypovídá o ruské ekonomice. Dostali jsme 2 jídelňáky, jeden z roku 2015, který je přeložený do angličtiny, a druhý z letošního roku. Tak za ty 2 roky ceny vzrostly zhruba o 100 až 300 rublů, zatímco ruské platy v tomto období spíše stagnovaly. Co se týče samotného jídla, tak brambory spíše nedovařený a kuře trochu bez chuti, ale tak jednou za život, proč je to nedopřát, že jo? Ještě něco zajímavého? Jo. A ten vlak je taky vlak, který nás dostane z Asie do Evropy, protože v něm překonáme pohoří Ural, geografickou hranici mezi Evropou a Asií. Takže jo, už jsme skoro doma. Kazaň je naše první evropské město, úspěšně jsme překonali Ural a jsme zpátky z Asie v Evropě. No a teď jsme v kazaňském Kremlu, což je sídlo prezidenta Tatarstánu. Kazaň je hlavní město Tatarstánu. Kreml je pěkný místo, který potvrzuje multikulturalitu tohoto regionu, protože tu na jednom místě máte jak pravoslavní chrámy, tak i obrovskou mešitu. Kazaň nám doporučovalo spoustu lidí po cestě, abychom ji navštívili, že to je prý krasivý gorod, krasivý grad. Tak budeme dneska prozkoumávat město.
Další zajímavostí Kazaň je Muzeum sovětského života, které, jak nám sám provozovatel sdělil, na rozdíl od toho pražského, není zaměřeno na politiku, ale pouze na lifestyle. Takže v krásném interiéru najdete různé artefakty doby minulé. Mě nejvíc zaujal atlas Lenina, biografický atlas, protože jako geograf si myslím, že není lepší způsob, jak udělat biografii, než ve formě atlasu. Tak jsme se dočkali, míříme do Moskvy. Je to přesně 19 dní, co jsme opustili naše poslední hlavní město Ulaanbaatar a zítra okolo 12. hodiny bychom měli dorazit do Moskvy. Tak jsme v Moskvě, tady nás čekají 3 dny, pak 2 dny v Petrohradě a pak vzhůru domů. Do Moskvy jsme dorazili již trochu přecestovalí, což dokazuje i skutečnost, že jsem během několika návštěv Rudého náměstí nepořídil ani jeden záběr chrámu Vasilije Blaženého. Místo chabého popisu zážitků jsme tak poslední zbytky sil upnuli na představení 2 pozoruhodných prvků moskevského života. A začneme u architektury. V Moskvě je toho k vidění spousty a my jsme si na první den vybrali hlavní budovu Lomonosovy Moskevské univerzity, nejvyšší ze 7 sester, 7 moskevských budov postavených ve stalinistickém stylu. Ve stejném stylu byl postavený například i pražský hotel Internacionál nebo varšavský palác kultury a nauky. Druhý den, druhá sestra, moskevský hotel Hilton na Leningradské ulici. A taky jakže to bylo? Krasné Vorota. Krasná Vorota. A taky třetí sestra, obytná budova Krasná Vorota. Čtvrtá sestra, obytná budova Kudrinskaja, původně postavená jako obytná budova pro politické elity Sovětského svazu a dneska to okupují bohatí a styloví Rusové. Naše sestra číslo 5, Radisson Royal Hotel, dříve známější jako Hotel Ukrajina. Naše šestá sestra, ruské ministerstvo zahraničních věcí, což znamená, že už je před námi jenom poslední. 7. sestra, obytná budova kotelny Českaja, původně zamýšlená jako luxusní byty, ale velmi brzo byla přestavěna na takzvanou komunálku, čili sdílené bydlení. Moskva je domovem pro více než 14 milionů lidí a dalších několik milionů sem každý den dojíždí. A pokud chcete efektivně přemístit takovou masu lidí, bez pořádného systému podzemní dráhy se prostě neobejdete. Moskevské metro je fascinující dopravní systém. Začalo převážet pasažéry v roce 1935, mělo 11 km a 13 stanic. Dnes, o 82 let později, má 340 km a 206 stanic. Metro každý den přepraví 10 milionů lidí a ročně se pak jedná o 2,5 miliardy lidí, což si můžete představit jako 1/3 obyvatel celé planety. Moskevské metro lze bez nadsázky označit za architektonický skvost a jako takové bylo hojně využíváno sovětskou propagandou. Už od svého otevření mělo Západu vyslat jasný signál o nadřazenosti Sovětského svazu a socialistického systému. A dále pokračujeme do naší poslední ruské štace, Petrohradu, centra carského Ruska. Už na první pohled je jasné, že Petrohrad je místo, kde se psala historie. Křížník Aurora a zimní palác mají své místo v učebnicích dějepisu dané. Ale ani z obyčejných uliček se po staletí nestratila atmosféra Dostojevského románu. Největší koncentrace je pak v bytě, kde Fyodor Michajlovič žil a tvořil.
Mainstreamovější kulturní zážitek nabízí ermitáž sídlící ve zmíněném zimním paláci. Rozsáhlé sbírky umění je prakticky nemožné projít na jeden zátah a my rozhodně doporučujeme vícedenní návštěvu. A abychom z nejznámějších turistických cílů nic nevynechali, zajeli jsme se podívat do Petrodvorce, ruskou odpověď na francouzské zahrady ve Versailles. Zahrady to jsou krásný, o tom žádná, ale já byl nejvíce fascinován skutečností, že jsme se přesně po měsíci ocitli znovu na břehu moře. No nic, je na čase dát s bohem rozsáhlé a čarokrásné Ruské federaci a pokračovat domů. Už je to jenom kousek. Čekají nás 3 pobaltské republiky, které chceme prostopovat. Začíná nás ale tlačit čas a na cestě z Petrohradu do Tallinnu si pomáháme autobusem. 45. den na cestě a 4. země, Estonsko. Jsme v hlavním městě, v Tallinnu. Není času na zbyt. Rychle si procházíme historické centrum a vymýšlíme strategii, jak nejlépe chytit stopa do Lotyšska. V Tallinnu jsme dlouho nepobyli, potřebujeme domů a tak jsme zpátky na kraji dálnice. Do Rigy, do Lotyšska to máme 300 kiláků. Snad to vyjde. Dostupovali jsme asi 120 kiláků do Parnu, do Lotyšska zbývá 60 a do Rigy asi 200. Je okolo 7. večer, tak uvidíme, zdali se nám tam podaří dorazit ještě dnes. Stopli jsme mladý manželský pár, který nám kromě odvozu nabídl i nocleh. Poté, co jsme jim sdělili, že se chystáme stanovat v lesích na předměstí Rigy. Čas je jako vždy nejcennější komoditou a my z Rigy vidíme ostudně málo. Už okolo poledne se nacházíme v nákladním autě, které nás přibližuje k hranici s Litvou. Počasí sice není ideální, ale za pomoci 3 šoférů za pár hodin vystupujeme ve Vilniusu. Tady máme konečně trochu více času, takže kromě UNESCOem chráněného centra navštěvujeme i odlehlejší kouty litevské metropole. Jsme ve Vilniusu v Muzeu vojenské techniky. Je to takový to krásný, bizární místo, který si můžete zadarmo proběhnout. Mají tady nějaký stroje v garážích, takových stodolách a tam mají jasně řečeno, že na ty stroje nemáte sahat, nemáte na ně líst. No a pak tady mají spoustu tanků a vozidel venku a do nich se líst může, na ně se líst může, prostě si s nimi můžete dělat prakticky co chcete. Splnili jsme náš cíl projet stopem Pobaltské republiky a na poslední úsek cesty domů zase volíme konvenční dopravní prostředek. Tallinn, Riga, Vilnius, Pobaltí prostopováno, procestováno, je čas je domů. Autobus, Vilnius, Varšava, pak Varšava, Ostrava a jsme doma. Velká škoda, že soudruzi za Sovětského svazu nebyli schopni postavit železnici z Pobaltí do Polska, která by nešla přes Bělorusko, jinak bychom místo autobusu 100% volili vlak. 47 dní na cestě a jsme v posledním hlavním městě v polské Varšavě a taky jsme 500 km od domova. Už v Číně jsme si slíbili, že doma nejdřív navštívíme nějakou nádražku. Ta ale byla zavřená, tak jsme museli do pajzlu vedle. A pomalu nám začíná docházet, že jsme to fakt zvládli. Co na závěr? Překvapilo mě, jak jednoduchý to je dostat se z Asie, z Číny do Česka po zemi, protože pořád někdo někam jezdí a většinou někam jezdí kvůli biznisu, kvůli práci, tak bylo zajímavý tam být jako takový vetřelec, který to dělá vlastně jenom pro zábavu. Vrátili jsme se. Jsme zase v Čechách. Poznali jsme to velmi snadně podle toho, že jsme se zastavili v nádražní restauraci v nádraží Ostrava Svinov a uvítali nás nápisy jako není a nejede. To je všechno. Na konci takovéto cesty jeden cítí neuvěřitelný údiv a zároveň vděčnost. Údiv nad tím, jak jednoduché je přejet po zemi největší kontinent světa a vděčnost kvůli tomu, že žijeme ve světě, kde je možné takový výlet absolvovat. A to navíc tím nejlepším parťákem, jakého jsem si vůbec mohl přát.
Disneyland.